Dvougolový Radomír Pala. Radomíre, jak jste viděl ten dnešní zápas? Tak dneska to vítězství bylo hrozně vydřený, bych řekl, ale tak my jsme chtěli hlavně potvrdit ty čtyři utkání, tři utkání, co jsme hráli venku, všechny tři, protože to tady bylo hrozně organizačně, to bylo hrozně složitý a chtěli jsme to potvrdit a víme, že Opava je hrozně silný mančav a to se podařilo. No. Pro vás ze branky můžete ty situace nějak popsat? Tak ty branky tam jsme jeli 3-2 a Gojšák mi to krásně dal mezi ty beky a já jsem jel a měl tam díru mezi nohama, tak jsem to tam zkusil a šáhl si na to, ale naštěstí to tam propadlo. A ta druhá branka, to bylo dobře, suprově vyhrány buly a jsem to prostě napálil z jedné, ani jsem neměřil a taky to propadlo, no, takže jako bych řekl šťastný goly. No. Trošku možná kaňkou na tom vítězství jsou ty přesilovky, co tomu chybí v té početní výhodě? Tak jasný, no, protože 5-3 prostě dvakrát po sobě, to prostě z toho musí být gól nebo dva, jo, ale tak prostě jsme to nesehráli a musíme se z toho poučit a zkusit to na tréninku a prostě víc střílet do gólu prostě. A když jsme šli víc do gólu, tak vždycky padaly branky a teď to prostě nespadlo to tam prostě, no. Jak pro vás čtvrté vítězství v řadě, je to třeba vidět na tom mladém týmu, že si více dovolí na ledě teďka? Tak jasný, to vždycky roste chuť, když se vyhraje pár utkání po sobě, tak prostě vždycky každý si to už dovolí prostě a ruce jedou, nohy jedou, hlava jede a dovolí si a je to jenom dobře, prostě říkám, pojďme vyhrávat a tady prostě to zblázni ty lidi a prostě udělat nějakou sérii. Teď máme 4 zápasy, máme to dobře rozehrané a udělat prostě sérii nějakou. Tak jo, díky, jo, se daří. Jo, taky díky.